sundat jedno. Mám to sundat? Ty já jsem teď tady slyšel. Můžeš mi? Myslíš jako on? Nemůžu chválit. On by to viděl. Máš ho ještě na tři? Pojď, drž. Sám, drž. Radši bys slyšel, než kecal. Jo, tak jo, máš to mít. Máme, mým dvě série, prostě. Kolik? 15. Thank you.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pojď, hop, ještě jeden, hop. Na ten francouz zpívá něco lepšího. Tak mi to šest kusů. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Nechceš do ní? Nechceš? Pojď. Ještě. Poslední. Počím. Zatni ho. Je úplně narvané krví. Mě vůbec necítím bolest toho tréninku. Strašně rychle regeneruju dneska, cítím se už na další sérii, takže jdem na ní. Musíš být zabrat. Tak pojď 30, já dělám hlavně 30, to mi zapírám. Šestka. Už co je šestka? To je předničko. No jo. Ale chceš v sobotu tam jít taky, ne? Nebo chceš jen v pátek? Pojď! Zmáčni ho!